Takže čauko lidi, vítejte u našeho dalšího videa, tuším, že už třetího z našich ukázek vymožeností ze hry GTA 5. A možná jste si všimli, že dneska tady mám za sebou tři auta. Tak prosím kluci, nastupte. Takže čauko lidi. Čauko. Dneska jsme si pozvali i takového menšího hosta, on to není tak nějak host, on je to člen naší skupiny Županovič tým, ale točí se náma první video z důvodu toho, že vlastně neměl čas, nebo co jsi dělal? Pověz no, nám to. Jako já mám ještě PlayStation 3, kde mám ještě taky ostatní kamarády a jelikož můj bratránek nemá počítač, tak jsem musel hrát s ním. Jo, jasně, no PlayStation 3 máme vlastně všichni, to už jsme zmiňovali i tuším v prvním videu, nebo to bylo ve druhém? To bylo ve druhém. Ne. Jo? Ne, to bylo v prvním, první. To bylo v prvním. Ale jakože to... Myslel jsem jakože ukázek, ne ve funny. Takže Dopr si koupil nový mikrofon. Ano, to jsem taky zapomněl zmínit a konečně... Jo, já musím volat přes můj šef iPhone, jo. A konečně už se spravili i ty poslední technické potíže. A jak jste možná z nadpisku tohoto videa si všimli? Tak dneska jdeme na slibované závody. Tady pan Presonátor si už připravil playlist, tak nás můžeš pozvat. A jakmile se připojíme do závodu, tak si zase ozvem. Tak zatím. Tak jsme zase zpátky u Presonátorovýho playlistu, který si pro nás speciálně vytvořil. A jsem teda zvědavý, co jako se v něm skrývá. Takže... No, to ale jako se teprve uvidí, ale dáme si. Jo, tohle, to je dobrý. Já bych řekl, že... Na sebe stovku. Já bych řekl, že jsem ready. Ale ty. Dobré, čeká se na tebe. Ticho, pojď. A všichni růžový auta, skoro. Skoro? Ty vado. Ty Presonátore, ty jsi to úplně podělal. Proč jdeme proti zdi? Taky nechápu. Proč jdeme proti zdi? Já nevím. Jak on Adler, ne? Tak hoši, já to napálil. Mimochodem, co jsem si všimnul v komentářích, tak se nám radili, ať hrajeme ve first personu, ale to se jakože stane až v příštím díle, protože v závodech to asi moc nedoporučuju. To by byl fail za failem. No, trošku menší fejlíky, to jsou takový jako, že přehlídnutelný, jo. No, ale hoši, trošku vám poradím, až tam budou takový ty... Nespojluj. Dejte si first person. Jo? Mhm, je to lepší. Oh. Jak jste si mohli povšimnout, Presonátor má modré vlasy, protože jak už jsme zmínili, to je to čo šmoula. Byl? No, já mám trošku šmoulý hlas, no, já železo. Presonátor si asi schlédnul naše minulé video, respektive první. A teda už ví jakože co a jak. No, trošku. Jo. Skáčete, jo, já jsem teprve na první rampě. Ej, čím se rozsvětlu? Ne! Jo, ale hoši, jsou dvě kola. Já ještě pojedu to první, co by to druhý. Já to první ani jedu. Pojď, ne! Zase, já vždycky, když se spavnu, tak jenom vidím, jak Presonátor letí. Do pekna, ne! Co to je za závod, já ho nechci. Ne! Ej, už je jako, já bych se ani nedivil, kdyby jsme hodili jeli tenhle závod. Já už jsem byl tam vzadu. Víč? Ne! Ej, jako, jsem z toho videa vůbec... Ne! Mně se to stalo po druhý. A já kdy? No tak jako já za to nemůžu, tam byl prostě nepodívat. No, on za to nemůže, jenom si psal furt do chatu peace, drop money. Jo, no. No, tak... Ale smí nikdo vědět, aby mě nezabanoval. Jo, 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 ne!
Ne! To snad ne! Ne! Juhuši, já jsem tam skoro byl. Ne, co mám říkat Juhuši, já? Juhuši, jsem tam! Běž do pr... Ne! Jo! Co to je? Mať tata jsou. Juhuši. Jo. Pojď, pojď, pojď! Já vyvo! Co to je? To hej, nechceš. Co? Ne. Čit. To se musí hodně vystříknout. Jsem tam. Ne! Ty vole, já jsem vyboh! Píkám o tom chvíli. Ale já už jsem tam byl. Takže presonátor je už len taky ten. Ne! Oko, dobrý. Ne! Hej, to mě nebaví. Já prohrávám. Jako nebo jako play, ty budeš muset nějak úplně nejvíc prostřídat, protože jako ten závod bude mít 10 dobů. Ale tak co to je? My jsme tam stáli. Ne, já naboural do toho kontejneru. Ale prosím, to už se mi stalo po druhý. A teďka se mi stalo po třetí, že jsem napálil do roviny. Ne, počkej, Čekej. Jo, jsem tu. Ne. Já už s presem už jedeme, jo? Jo. Na mě čekat nemusíte. My už jsme to dali dvakrát. A jenom, že plájí, kdybychom na tebe čekali, tak by toho vydrhnulo asi 10 hodin a to přece nechceš. To by bylo 10 hodin nový video, přesně. Tyjo, a... to by bylo live. No. Akorát, že by to bylo. Počuji, to se jede ještě jednou. A jenom ten. Je to jeden třikrát, jako. Tak, kámo, jsou tady dvě kola, ale já nevím. Ten závod budeme mít třeba 20 minut, což myslím, že jedině. Ale my furt jedeme jedno kolo, zepou, chápeš to? Počkej, to jako fakt. My furt jedeme první kolo. Ne! Jako fakt. Jo, jeden furt první kolo. Ty jsi tam nastavil dvě? No, to vím taky. Ale já už taky myslím, že jeden druhý. No já právě taky. Ani mi to nedá, ale... Ne! Why did the... Ne! Řeknu ti jedno, to jsi pěkně posral. To ne... Kdo je už na druhé straně? Já, ale teprve se vracím. Aha, to je dobrý. Víš, persona, tady my už jsme to dali třikrát. Ale to jede teprve. Ale tak já za to nemůžu. Dobrý jako. Já za to nemůžu. Proč ne? Víte, je to zdarma. Neeeee! To není možný. Hej, ale vem to si, kolik bysme platili, jako jsou všechny ty zničený auta, ty, jako to bylo přes milion už možná. Hele, jako jedno auto stojí 500 tisíc. Teda to, co mám já, a já jenom to auto samo o sobě, co máš ty, stojí milion. No, dohromady s flyem nám to stojí taky milion. No právě. To je to já tak, jenom jak tam do toho napálil. A jako hoš, já jsem říkám, že ne, to co děláš? Ej, co? Ej, ale tak tohle už jako, to už hodně jako po to. A nejlepší je, že já bych plájově jenom přišel, abych mě jenom takhle maličkem dostrčil a já bych byl už doma, kámo. To já si pak zvyknu, až budem hrát normálně, tak off-stream. Vám říkat plaj a presonátor. Prý off-stream, off-stream, kámo. Off-screen. Off-screen, tyma, no to je vlastně vypnutá jako něco. Vypnutý krém, nebo jako, nevím přesný překlad, jakože krém.
oh shit, nějaký výbušný někam, jo, jsem do toho napadl, tak jak se dneska to celá moje výbušný. Momentálně mi vělo, no. Těsně. Ne. A už je to znova tady. A to se musí jít pětkrát. Ne. Ach jo, co to presi vybral za závod? Tak já nevím, promiňte hoši. Je za co se omlouvat. Jeden závod, jeden ty vado, už 20 minut. Takže děkujeme, že jste si užili tento Ne, tak to jako s těma střihama, že jo? A já už jsem tam dojel. Ohoho. Já jsem čistý. Ty hajzle! Co děláš ty idioté? Proč tam sedíš? Protože jsem se potřeboval otočit. Když tam jsem, já nejezdí tam ty, protože ty mi to vždycky akorát sereš. Vždycky jsi mi to posral, už po čtvrtý. Jo! No, jsem to posral. To mohl už být. Já bych tě fakt nejradši zabil, ještě se budeš tomu smát a... Já mám na tebe fakt nervy. Přestaň se smát, uklidníme to. Možná. Jenomže on mi to posral už potřebat. Chápeš to? Kluci, je dobrý. Já jsem si týkáš prajcům. Když říkám, to říkám, Karla. Jo, no. Když jsme prostě. Tak já za to nemůžu, já nekoukám na mapu, já koukám na jízdu, že jo? Říkám ti, že teďko nejste pojedeš proti mě, tak tě zabiju. Tak jo. Tě zabiju vlastně. Tak já jedu, jo? Ne, protože já jsem teď ve prostřed. Zapomeň jet. Ne. Tak ale jeď. Já tady nebudu. Já tady nebudu čekat dalších 9 minut. Ne. To je jenom kvůli tobě, já už jsem to mohl být, víš? Ne, to jsou výmluvy. Výmluvy typický pro tebe. Už jsem mohl dojet kolo, kdybys mi to nepokazil. Ne! Ale tak... Ne! Ty vůj! Co to děláš? Já už jsem byl na konci, ty šumejde jeden. Já jsem na konci. Ty jsi byl na začátku. No. Ale předtím, to je karma. Ty vado. Tomu se říká čistá karma. Ach jo, hoši, co uděláš ty mě, to udělám já tobě. Hele, příště u tady toho závodu, prosím tě, presi, vypni to bourání. No jo, já na u tohohle závodu se to fakt hodí. Protože ty vado. Dobrý. Dobr spadl přímo naproti mě, nebo... Hele, jako... Jumper jednou spadnul a jeho vrak mi jakože překazal cestu. Ej hoši, normálně, já jsem to zasekl o ten kontejner, já jsem to nějak nebudu. No ale díky jo, to se mi stalo už asi třikrát. Nebo dvakrát. Ne, protože já už jsem měl tak zrovna dobře. Ne. Za všechno může Ply. Já, děkuji. Upřímnost. Je za co. No. Počkej Ply, ty už jedeš. Kolikrát už to odjel, jakože, teďko... To je... Ty seš debil! To je šmej! Hej kámo, ale já se to nemůžu probit! Počkej, nejezděte někdo! Jo, jedem. Ať vidíš, jak to je. No tak jeď, nějak to tady poděláš. Jo. Už jste to i objeli, jo? Ne. Ne, já jsem bouchnul na druhé straně! Hoho, nadíl byl. Víš, co bych nechtěl? Bouchnul na druhé straně. Ano. Ne! Udej! Proč ne, že když nám budeš kazit radost? Hej, Plahy, co jsi tam dělal? Hej, já tě fakt ale zabiju, protože jsi mi to zkazil po šestý, ještě k tomu u cíle, hej, já tě zabiju. Hej, já tě fakt hele, to si necháš na deathmatch, jo? Ale páji, počkej ve prýho.
To by se nic neudělal. Počkej, ne, říkám, ale Ne, doper. Já jsem se sem dostal. A tím jenom, že jsem letěl. Tak jo. Počkej, ty už jsi v cíli? Já? No. Jo. No, tak já jsem druhej. Tak kdo tady zaostává? A samozřejmě, že doper. No, tak to nebylo vůbec těsný. Za 8 vteřin to končí. Skoč bokem, ať dopadneš na... Mám krásných 3500. Kolik jsi na sebe sadil? Nic. Já nevím, asi $100, ale ne. Jenom? No. Děkujeme za shlédnutí tohoto videa, které bylo z naší série ukázek vymožeností ze hry GTA 5 pod kategorií závody. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr a nebo sdílejte video. A nebo napište komentář. Takže zatím, čauko.